Pokud potřebujete rychle uspořádat nějakou online videokonferenci nebo online konzultaci s kolegy nebo se žáky a nemůžete třeba nic nainstalovat, můžete použít bezplatnou službu na adrese meet.vpsfree.cz, která funguje jak na počítači, tak na mobilním telefonu. Je to jednoduché, na začátek pouze musíte zvolit název té konferenční místnosti. Já si třeba zvolím konzultace. Je dobré, aby to bylo něco opravdu jednoduchého a snadno zapamatovatelného, co třeba můžete i nadiktovat do telefonu. Kliknete na začít. Možná, že pokud to děláte poprvé, bude potřeba ještě tady vlevo nahoře povolit použití mikrofonu a použití kamery. No a můžete pracovat u studenta nebo u toho účastníka. To pak vypadá tak, že napíše jméno té místnosti, kterou jste mu třeba nadiktovali po telefonu. A už ho máte ve videohovoru. Tak, to je celé.